Argentíně našli kosti největšího vyhynulého medvěda. Výrobce letadel Airbus ukázal létající taxi. Umělá inteligence od Nvidia z vás udělá i hned malíře. A NASA testovala záchranný systém kosmických lodí. Zdravím vás, přátelé, já jsem Parky a vítám vás u dalšího dílu typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Jihoameričtí paleontologové objevili během vykopávek lebku a čelist medvěda druhu Archaeopteryx angustidens, který žil v Jižní Americe před 700 000 lety. Fosílie tohoto tvora, které jsou ve velmi dobrém stavu, nyní představili veřejnosti. Tento tvor žil v období starších čtvrtohor. Podle argentinských paleontologů mělo nalezené zvíře více než 6 cm dlouhé tesáky a vážilo asi 800 kg. Podle odborníků se jednalo o mladého medvěda a v dospělosti mohl dosahovat váhy až 1,5 tuny. Největšího masožravce Jižní Ameriky našli poblíž města v provincii Buenos Aires v místním kamenolomu. Zachovalý stav lebky a čelisti navíc může paleontologům pomoci zjistit, jaký měl tento tvorek mozek a sluch. Start nového vesmírného teleskopu Cheops, který je výsledkem spolupráce Evropské a Švýcarské vesmírné agentury, se blíží. Dalekohled pojmenovaný po egyptském faraonovi bude vyhledávat nové planety z výšky 700 km. Snímky ze vzdálených hvězdných systémů bude zařízení ve vysokém rozlišení přenášet na Zemi. Nyní je projekt ve fázi dokončení posledních testů v laboratorních podmínkách. Poté, co mise Cheops odstartuje, bude na oběžné dráze zkoumat již dříve objevené exoplanety, tedy planety, které obíhají kolem jiné hvězdy, než je naše Slunce. Samotná mise je plánována nejméně 3 roky a vědci věří, že s pomocí nového teleskopu budou schopni vyhledat vzdálené planety a určit ty, na kterých jsou vhodné podmínky pro život. Zařízení je přitom konstruováno tak, aby dokázalo poskytovat dlouhodobě velice přesná měření a je vybaveno celou řadou podpůrných systémů, které mu ve vesmíru zajistí stabilní podmínky. Vesmírný teleskop bude provádět měření jasu hvězd a jeho poklesu. Z charakteristiky těchto změn poté věci dokáží určit přítomnost, rozměry a také složení jednotlivých exoplanet. Do vesmíru by nový teleskop měl letět z kosmodromu Kourou ve francouzské Guyaně na ruské raketě Soyuz letos mezi 15. říjnem a 14. listopadem. Řešení problémů dopravy ve velkých aglomeracích by částečně mohlo přinést převedení části provozu do vzduchu. Plány na to jsou staré desítky let, ale stále se nenašel vhodný, bezpečný prostředek. Vyvíjeno jich bylo již mnoho a jeden z nich představila i letecká společnost Airbus v podobě City Airbusu. Firma jej tento týden představila v německém Ingolstátu, čím se přihlásila ke spolupráci s Audi, které zde má továrnu. Stroj se podobá přerostlému dronu. Elektrický letoun s 8 rotory přistává a vzlétá vertikálně a pojme až 4 cestující. Tyto stroje jsou označovány jako Vertical Takeoff and Landing. Pohybovat se může jak zcela samostatně, tak s přispěním pilota. Každý z 8 rotorů je poháněn vlastním motorem Siemens. Napájení pak zajišťují 4 140 kW baterie vyvinuté pobočkou firmy s názvem Airbus Defence and Space. City Airbus se může pohybovat rychlostí až 120 km v hodině. Aktuální verze zvládne v současné době 15 minut letu. Společnost využívá pro listy vrtule uhlíková vlákna, ty mají tvar, který má přispět ke snížení hlučnosti. Airbus si od novinky slibuje výrobu ve velkých sériích s poměrně nízkými náklady. O ceně stroje však zatím nepadlo ani slovo. Airbus tak poprvé představil prototyp, který vyvíjel řadu let a nyní ho chystá na první testovací let. Většina pozemních zkoušek přitom byla dokončena již v roce 2017. S certifikací a prvními komerčními lety se počítá až v roce 2023. Jeden ze scénářů nasazení tohoto stroje pak počítá s dopravou cestujících z centrálních oblastí měst k dopravním uzlům, jako jsou například letiště. Korálové útesy jsou již dlouhodobě v ohrožení. Může za to i velký příliv živin, který vinou lidí proudí z pevniny do oceánu. Vědci proto již docela dlouho studují vliv guána na korály v oceánu. Trus mořských ptáků je totiž velice přínosný pro růst korálových útesů, na rozdíl od umělých hnojiv, vyrobených člověkem, která mají naopak tendenci korálové útesy poškozovat. Přestože se vědělo, že je guáno kvalitním hnojivem, jeho konkrétní vliv na korály nebyl až dosud znám. S prvními konkrétními výsledky nedávno přišli novozélandští vědci. Ti provedli jednoroční experiment na dvou chráněných mořských oblastech Fidži, jeden s chovem mořských ptáků na ostrově Namena a druhý na ostrově, kde žádní mořští ptáci nežijí. Výsledky ukázaly, že je růst korálu u ostrova Namena čtyřikrát rychlejší než u ostrova bez ptáků.
Autoři studie tak poukázali na důležitost mořských ptáků a jejich trusu, které přispívá k obnově ohrožených korálových útesů a měla by být přijata opatření k jejich ochraně. Až 1/3 mořských ptáků totiž hrozí vyhynutí. Důležité je tedy zřizování nových hnízdišť nebo třeba ochrana a vysazení nové vegetace na pevnině, která by přispěla ke zvyšování počtu těchto zvířat. Ne každý má talent na malování, s novým projektem od Nvidia by se to však mohlo lehce změnit. Jejich nový projekt Gauguin díky umělé inteligenci umí převádět obyčejné čmáranice a náčrty na veledíla s reálnou podobou, za které by se často nemusel stydět ani sebevíce uznávaný malíř. No, to možná trochu přeháním. Za vším tedy stojí moderní technologie umělé inteligence, která analyzuje miliony reálných fotek, které následně využívá k přetváření náčrtů, které uživatel provede v reálném čase bez nutnosti únavného renderování nebo čekání na odezvu programu. Místo barviček si ale uživatel vybere, co vlastně kreslí, jestli strom, vodu nebo třeba skálu, a jednoduše nakreslí obrys. Na druhém okně se následně vyobrazí hotový výkres. Problémem nejsou ani odrazy ve vodě, ty systém zvládá docela obstojně. Kdo ví, třeba se jednou dočkáme výstavy děl, za kterými bude stát pouze umělá inteligence. Tisíce petroglyfů vytesaných do skal objevili archeologové ve státě Maharáštra na západě Indie. Kromě lidí a geometrických útvarů znázorňují různá zvířata. Na tom by nebylo nic až tak zvláštního, kdyby nešlo o tvory, kteří na území Indie nežijí. Vědci nyní spekulují o ztracené civilizaci. Většina skalních obrazů byla vytvořena na plochých skalnatých vrcholcích kopců v hornatých regionech Rantagary a Rajapur. O jejich existenci se tisíce let nevědělo, neboť převážně ležely ukryté pod vrstvami hlíny. Jen pár jich bylo odhaleno lidskému zraku, ale věděli o nich jen místní, kteří je uctívali a považovali za posvátné. Až v nedávné době se jimi začala vážně zabývat skupina indických badatelů. Ti následně zjistili, že se petroglyfy různě nacházejí po mnoha okolních vesnicích, v chrámech a svatyních a jsou součástí místního folkloru. Porovnáním s podobnými petroglyfy nalezenými v různých částech světa došli vědci k názoru, že vznikly někdy kolem roku 10 000 před naším letopočtem a patří mezi nejstarší na světě. Na většině petroglyfů jsou známá zvířata, mezi jinými i žraloci, velryby a rovněž oboživelníci jako třeba želvy. Co však vědce zaráží je to, že dávní lovci do kamene vyrili také obrazy zvířat, které patří do Afriky a v Indii je nenajdeme, jako třeba hrochy. Jako vysvětlení se nabízí dvě teorie. Jedna z nich, ta méně pravděpodobná, tvrdí, že v dobách vzniku petroglyfů tato zvířata žila i na území Indie. Podle druhé teorie byl člověk v té době natolik vyspělý, že dokázal migrovat až do Indie a na skalních stěnách pak zvětšil tvory, které si pamatoval z Afriky. Dosud byly objeveny petroglyfy v 52 vesnicích. Vláda hodlá na jejich výzkum vynaložit téměř 80 milionů korun. Jde totiž o objev, který může poodhalit tajemství zahalené myšlení lidí před tisíci lety. Vědci ani nevylučují to, že kultura, která petroglyfy vytvořila, byla mnohem vyspělejší, než se doposud myslelo. A máme tu poslední zprávu. NASA pokračuje ve vývoji kosmické lodi Orion, která by měla letět nejdříve na nepilotovaný a poté pilotovaný oblet měsíce. Úkolem kosmické lodě bude doprava posádky na novou vesmírnou stanici na dráze okolo měsíce. Orion má do vesmíru vynášet raketa SLS. Stejně jako ostatní kosmické lodě, i Orion bude mít záchranný systém, který bude aktivován v případě, že na startovací rampě nebo v průběhu startu dojde k problémům s nosnou raketou. Tento systém má název LAS podle Launch Abort System. LAS disponuje třemi sadami motorů na tuhé pohonné hmoty. První sada motorů zajistí oddělení lodě od rakety, druhá se postará o orientaci v prostoru a otočení celé soustavy před odpojením LAS a otevřením padáků Orionu a poslední sada zajistí bezpečný odlet LAS od lodě Orion. Například americký raketoplán žádné podobné řešení neměl. Existovaly pouze scénáře, podle kterých by přistál zpět na ploše Kennedyho vesmírného střediska nebo na některém z letišť v Evropě. Scénáře počítali především s výpadkem 2 ze 3 motorů raketoplánu. Naproti tomu v Orionu tak budou astronauti v podstatně větším bezpečí. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud ano, mě můžete podpořit tady odběrem na YouTube, že mi napíšete komentář, sdílnete tohle video nebo mu dáte like, a nebo mě můžete podpořit i na mé stránce Patreon, kam dávám speciální videa jen pro mé patrony, takový řekněme vlogy a věci z pozadí, které tady normálně nevidíte. Hrajte, tohle je všechno, já jsem Parky a těším se na vás u dalšího videa. Čau.